Navážu na kolegu, byl to dneska přijel velice dobrý soupeř, není to Liptovský Mikuláš, co hrával v loňské sezóně. Tým se hodně zlepšil, je tam vidět asi práce trenéra. Myslím, že to byl velice dobrý soupeř, jak trenér řekl, že se lidem to utkání muselo líbit, tak já s tím taky souhlasím. My jsme od první minuty hráli namáhavý, těžký fotbal. Hodně jsme chtěli soupeře napadat, což se nám dařilo. Vlastně z toho pressingu jsme dali i tu branku, pochybě tam toho brankaře. Takže dá se říct, že soupeře jsme měli přečteného. Dali jsme si do utkání nějaké cíle, ty jsme plnili, takže já můžu hráčům jenom poděkovat, protože myslím, že na hřišti nechali 100 a někdo i dokonce víc než 100%. Takže já jsem za to rád, ale samozřejmě jsou před námi další utkání a my budeme chtít ve stejném stylu pokračovat.